Karlovarský kraj prostřednictvím své krajské správy a údržby silnic chystá celkovou opravu mostu převádějící silniční komunikaci 2/209 přes dálnici D6 na trase Nové Sedlo a Loket. Podle stavebního úřadu je most na konci své životnosti odhadované, jsou 5 let, že ten most má dožití s tím, že se dají využít jeho nosné konstrukce, nebo část té nosné konstrukce se dá využít, ale je nutné ten most vlastně nahradit novou konstrukcí. Most se bude demolovat, bude tam dopravní opatření a bude se budovat nový most, včetně přelože kamerového systému a nějakého záchranného systému SOS. Most s evidenčním číslem 209/011A leží na frekventované komunikaci spojující kruhové křižovatky na exitu 136. Rekonstrukce vyjde na desítky milionů korun. V rozpočtu předpokládáme, že celá tahle zakázka by měla stát 63 milionů korun bez DPH a realizace by měla být v těchto 2 letech. Stavba bude probíhat za úplné uzavírky s vedením objízdné trasy po silnicích 2. a 3. třídy.